Byla jednou jedna královna, které se narodila Feruška s bílou pletí jako padlý sníh, zrty tak rudými jako krev a vlasy černými jako eben. Já na to makám, já na to dělám, a ono ne, a ne, a ne, já na to makám, já na to dělám, a ono ne, a ne, a ne. Proto jí dali jméno Sněhurka. Královna však brzy zemřela. A neuběhl ani rok. A král se znovu oženil. Jeho nová choť sice byla moc krásná, ale hrdá a pyšná. A nesnesla, aby ještě nikdo jiný krásnější byl než ona. Ne, ne, ne. Měla taky černé zrcadlo, kterého se každým ptala. Zrcadlo, že k tvíjdu na světě nejkrásnější. A zrcadlo vždy odpovědělo. Ty jsi nejkrásnější, krásnější ze všech královen. Sněhurka ale taky dostala do krásy a byla líbězná jako jasný den. Až jednoho dne zrcadlo odpovědělo královně. Ty jsi krasavice více, v země zdejší, zdejší a Sněhurka Ujka je tisíckrát krásnější, krásnější, krásnější. Královna se více urazila a od toho dne začala Sněhurku hluboce nenávidět. Rozkázala jednomu ze svých lovčích, aby Sněhurku zavedl do lesa a tam jí zabil. Služený měl ale dobré srdce a nechal Sněhurku jít. A královně řekl, že je princezna mrtvá. Smutná Sněhurka zatím bloudila po lese. Byla již hluboká noc. To je paře z tohleto. Jeden měsíc svítil. I mráček přešel. A tě zvířáce, co poznala, potkala sviště. Veverku. Potkala i srnky. I Zeman se tam jel. No Zeman. No tak podívejte se. Potkala i zajíčka ušáčka. Byli tam i odpální komáři. No zas tak odporní nebyli, věš? Rovněž potkala páva. Z zámecké zahrady, že? Co je tohleto? Jo, ke svému velkému překvapení spatřila. Jo, to je chameleon. Ale by tady rostou divní ptáci. Se má Amandava pulicea. Jo, Prinedes minor. A je obecný. Konečně Sněhurka dorazila k malému domečku. Vešla dovnitř, aby si odpočinula. Uprostřed stál malý stolek a na něm 7 pohárků. A protože Sněhurka má žízeň, upila každého z nich. Super hotová. No, protože byla velmi unavená, uložila se vedle z postýlek a brzy usnula. Po chvíli se vrátila do majitele domku. 7 malých mužíčků, 7 trpaslíčků pod celodenní práci v dole. Objevili spící Sněhurku a moc se jim líbila. Příštího rána vyprávila Sněhurka trpaslíkům, co se jí přihodilo. Já jsem jako bloudila sama v lese, jsem byla úplně ztracená, vynervovaná. Říkám, Sněhuru, dělej se sebou něco, vyvěj si aspoň ten rating nebo něco. Šmudlo, nehraj si s ním!
královna věřila, že je Sněhulka mrtvá. A proto se zeptala kouzelného zrcadla. Zrcadlo, řekni, kdo na světě nejkrásnější. Na zemi. A to jí odpovědělo. Ty jsi krasavice více, zemi zdejší, ale Sněhulka kurva. Ty jsi ta krásnější. Ne, to není možný. A věc, že na krála přichystal otrávené jablko. A viděl se v tlačením domečku sedmi trpaslíků. Sněhulka vylížila oknem a řekla jí, nesmím nikoho pustit do domu. Ne. A klá to nevadí, vezmi si tohle ode mě, tohleto jablíčko krásné. Sněhulka vzala a z chutí se zakousla. V tu chvíli padla k zemi mrtvá. Když přišli trpaslíci domů, Sněhulku se jim zkřísit nepodařilo. Tak tedy pro ní udělali stejnou rakev a uložili ji dovnitř. Odnesli rakev na stejnou horu a tam Sněhulku tři dny oplakávali. 1, 2, 3, aby začalo. A tak se nahoru stalo, že tedy jel kolem královský princ. Uviděl stejnou rakev a uvnitř tu nejkrásnější dívku na světě. Princ prosil, dovolte mi tu dívku dovést domů. Trpaslíku se královského prince zželilo a tak mu dovolili, kdy sloužíci odnašeli rakev, co je smrtvou Sněhulku. Jeden z nich zakopl a málem to smutné břemeno upadlo na zem. To je to trávené jablko. Co to mělo znamenat? Sněhulka vstala, to nechápu, a otevřela oči. Co je? Jsi u svých přátel, odpověděl královský princ. A vyprávěli, jak se to všechno stalo. Princezně se princ moc líbil a tak ráda souhlasila se vším a hlavně, že s ním odjede k jeho královským rodičům. Tam se Sněhurce moc líbilo. Princ líbil Sněhurce, že jí postaví zámek s nádhernými komnatami, s překrásnými zahradami a uprostřed vodotrysk. Princ pozval na svatbu i znovu Sněhulčinu macechu. Z nich vstoupila do sálu, uviděla Sněhulku a vrazla jí pár krásných růží. Královna se tak rozhořila, ano, že své hnusné pařáty zaryla do rozkroku a mačkala.